Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. Jsem ještě odklikl kolo, než jsem začal natáčet a Pedro mě odsoudil, tak to je nemilé, to mě opravdu mrzí. A ještě jsem se koukal tady na tohle z toho. My vedeme v Domination a náboženství máme až na druhém místě. Jsem se koukal, že to Miris má slušný náskok nad náma. 45 konvertovaných měst, my jenom nějakých 13. Před tímhle kolem tam bylo 14 dokonce. Tak nic. A tak nám jedno zase, o jedno jsme zase přišli. Hlavně má 244 víry, my máme 164. Ale tohle bylo zajímavější. Tady na dominaci v podstatě jakoby válečný vítězství, tak my máme červen skóre, na to je jedno, i když podle toho se to vlastně určuje, ale zásadnější údaj je ta vojenská síla, to military strength, což máme 1123, to Miris má 1502, takže tam jako ta je silnější. Němec má překvapivě 1360, no překvapivě, protože jsem myslel, že je slabý, nepřekvapivě, protože to je prostě Němec, že jo, ten bude vždycky silnej. Pedro je 669, což je taky překvapení pro mě, protože jsem myslel, že je daleko silnější. A upřímně, mě to docela potěšilo. Gorgo, teda s tím, jak ona tady furt řachtí těma zbraněma, tak nic moc. No ale Kongo, podívejte se na Kongo. 237 military power. Víte, s kým budeme válčit teďka? Víte, s kým my budeme válčit? S Kongem. A se Španělem, 123. Takže to určitě přichází teďka na řadu tyhle ty války, ale my bohužel nemáme žádné možnosti, co se casus belli týče. To je opravdu špatný tohle. To se mi nelíbí. Může mi někdo ukázat ještě, co se týče war weariness. Plymouth je minus 2. Je v pohodě, jinak jsme v klidu. Growth je všude nízký, až pozastavený tady. Tady je normální akorát. Všude to je způsobený housingem, který je v podstatě roven, nebo populace je rovna housingu, takže tam to roste pomalu. Někdy je to nad, že jo? Tady máme 9,8, tady 10,9, tady to bylo 11,10, 9,8. No, by to mělo být naopak a hlavně by tady mělo být větší rezerva tady. Což se teda bude dít teďka se zavedením stok odpadních vod a dalších podobných věcí a sousedství. Už stavíme. Tady někde ještě sewers. Tak dále, takže se to pomalu tady sewers, takže se to pomalu tady zlepšuje. No, jestli my půjdeme do války s Pedrem, my máme s někým casus belli. My můžeme jít proti Pedrovi na casus belli, hele. To je docela masakrozní, jako upřímně. Hlavně masakrozní tohle. Tady je totiž Spaceport. No, další věc je ta, že já bych potřeboval zničit Kongo, vzhledem k tomu, že on se blíží tady k tomuhle. Takže no, problém je ale, že na něj nemám žádný páky na Kongo. Kongo, co s váma, hele? Jaký mají agendy? Nuke happy, tak to jsteš jako Gandhi. Enthusiastic discipline, no. Tak šířit náboženství už tam nebudeme, protože to bychom zlepšovali naše vztahy. Zkusíme jim offer blocking deal. Zkusíme jim
Jakože, no, no tady je vlastně, sakra, to je ve Warhammeru. Jsem musel dávat nabídky, které oni budou odmítávat a tím budeme zhoršovat naše vztahy. To je, si to vždycky pletu s Warhammerem, tyhle ty, to snižování, zlepšování vztahů. No, oni jsou nadšený, že jsme přinesli náboženství, že jsme byli spojenci, že jsme byli přátelé. To je jenom minulost už. Že máme obchodní cesty, ale to je minimum. Máme ambasádu. No, nesnáší nás, protože chceme vést válku, že jo? To samý oni, warmongering. Jenže to je jediný, jo, počkej, já to můžu vlastně tady udělat. Jo, vždyť já můžu vlastně udělat požadavek, já jsem vůl. Tak. A u Pedra můžeme diskutovat. Jo. Já jsem ho požádal, aby nestavil města vedle mě a on ne, já tě ujišťuju, že tohle je jenom pro tvé dobro, tak to jo. Španělovi ještě něco můžeme třeba. On po nás chtěl, ještě jak probíhalo to kolo, tak obchodní dohodu. Chtěl nějaký naše umělecký dílo za rtuť a čokoládu a ještě něco za zlato. Docela do zlata to jako nabízel, ale to si necháme. Sense and sensibility, sakra, ty vole, jak je to? Rozum a cit od Austinovi, je to ono? Budeme od všech požadovat něco, tím si zhoršíme vztahy. S Gorgosy můžeme zlepšit vztahy, proč ne, aspoň s někým. Máme na někoho u nás, na tebe máme casus belli, nemáme, ne, jedině na Pedra máme casus belli. To ano, to bychom mohli teoreticky využít. That you have denounced at least 5 turns ago. Já ho nemůžu, můžu ho já denouncenout? Hele, kamaráde, dej mi... Tohle mi dej. To mi nechceš dát, také. Tak uvidíme, co to udělá uvidíme, co to udělá s našima vztahama. Jsem zvědavej. Tady jsem si vzal apoštola, my evangelizujeme víru, tím bychom měli získat novej... My jsme získali vlastně. Získali. Jo, získali, můžu si to vybrat. combat units gain disciplines near foreign cities that follow this religion. Culture bomb adjacent tiles when completing. City start with religion in place if founded by a player. To je zbytečný. Tohle je dobrý, že to rozšiřování z vedlejších měst je o 25% silnější. Jasně. Tak. Zde opravíme monument. Tak. My se musíme asi rozhodnout, na co zautočíme. São Luís, Recife by byly zajímavé cíle. To by rozhodně byly. Tím pádem bychom tam mohli převést naše bombardy. Jo. Tak. Kolik já jich mám, to bláho? Jenom čtyři. Tak. Čtyři tam rozhodně přesouvat nebudeme. Přesuneme tam
si taky zabojuješ. Tebe přesuneme takhle sem. A ještě tam přesuneme šertíře. Ty už se dají upgradeovat, nebo ještě se nedají? Nedají. A poštola asi těžko, to je zbyt. Počkej, on má tři spready vlastně. OK, to je docela dobré. S tebou, kamaráde. No, to bude těžký tady přes tu řeku. Ty nemáš už žádnej spread, takže ty jsi ten můj původní apoštol. S tebou asi zalezu někam semhlec, tak vyleč se. Tahle bombarda by mohla zůstat tady, kde je. Ty bys mohl jim pomoct v tom útoku. Tak, ty bys mohl zaútočit na tohle. Tady nevím, co s tím katapultem zkouší teda, ale... To je takový kousíček, jak tam zbyl. O, to hell. Tak, kušníka, to taky bychom mohli někdy upgradeovat, že? Ale to zatím je zbytečný. Hele, počkej, tady máme zase nějaký misionáře. To je práce pro apoštola. Proč si neoznačuješ? Proto. Pojď. Přesuň se. Tak. Tohle bych chtělo někdy upgradeovat pak. Já bych potřeboval ty, no, víte co? Pěšáky nějaký, protože máme 1, 2. Jo, tebe upgradeuju vlastně. 3, 4. 4 pěšáky máme. 4 pěchotní jednotky máme. 1, 2 a 3 jízdy tady. Chtěl by to nějakou... Kolik máme? 1400, ona ta pěchota je docela drahá, co? No, jasně, 1700. Počkej, to je nějaký hodně drahý. V jiných městech je to silnější. Levnější, ne? Není. Tak nic, jsem měl za to, že to je levnější. No, tebe každopádně už přesuneme, protože se tam vytvoří příští kolo jednotka, tak tam nemusíš bejt. A to bude asi tak vše. Asi tak jo. Misionáře. Misionář má zadanou cestu, tak ten může misionář... No vidíš to. Tak. Tady mají parchanti. Do svýho. Tak uvidíme, co to udělá s náboženstvím. Ono by to chtělo asi... co nejrychleji zaútočit na to Kongo. Co mi to nechce líbit. Můžeme zaútočit na dvě města najednou v podstatě. Bum bum. Dvě bombardy. Ale přes ty hory to bude trošku teda na pytel, ale se nedá nic dělat. Tak. Nic, ty si tady zůstaň. Si tady taky zůstaň teďka. Ty si taky zůstaň. Myslím, že víc jednotek na tohle město rozhodně nepotřebujeme. Tak, kdo ještě potřebuje nějaký rozkazy? Ty potřebuješ rozkazy. Šiř to tam. Hele, ty potřebuješ rozkazy akorát tak, aby si jel sem, to je všechno. Tady se to vytvořilo. Tenhle Yoda jede sem, takže není zaútoč. Tady máme stavaře, ten má naplánovanou cestu.
bordel někdo ještě, opakuj cestu, tak, hele, tu děláme jednoduše, děláme takhle a tu děláme takhle, tak, se tady o něco pokouší, naše námořnictvo si s tím poradí, námořnictvo, jedna loď, nevadí, ale větší než to britský, nebo anglický. Co je tady těch misionářů? To bude krásná produkční oblast tohle. Pojď sem tu. Zaběhl už. Jep. Šikovnej apoštol. Tak. Ty se vrať sem. Ty tady budeš hlídat. Protože nám to přidává amenities. Tak. Ty budeš muset jít sem. Ty budeš muset zautočit na tohle. Tady budeme muset postavit tyhle z ty vybůstky ještě. Co ty? Poslední. A to tam rozšiř. Bude to naše stejně to město, ale nebudeme mít islám v rámci našich měst, aspoň. Jeď sem. Tak. To je problém, že oni už tam mají. Tu svoji víru. Tak, jak to uděláme tady? Obklíčíme ho. Musíme se rozestavět. Hlavně musíme počkat pak na tohle, ještě na tuhle bombardu. Dobře, ty jdeš taky, tak pojeď. Tak, kdo ještě, což je ty? Mohli třeba sem tady prozkoumat lehce, jestli tady něco nemá, nějaký tanky třeba, nebo tak něco. Zaragoza, no to bude těžký, to asi úplně ne to, to asi úplně tady ten vliv je mňavej, tak si říkám, jestli to není zbytečný. Ale asi to úplně zbytečný není. Tak, sousedství, konečně můžeme dělat sousedství. Sousedství uděláme zde samozřejmě. Můžeme nějaký jiný ten. Nemůžeme vlastně, to je od 16, my máme kolik? 15 samozřejmě. To 6 kol, no. My máme tady sousedství. Jasný. Tak, zde uděláme. No zde potřebujeme dělat sewers, to je jasný. Neighborhood za 40 kol. My bychom to mohli ale hezky sfouknout tím builderem totiž, nebo sfouknout, pomoc tomu s builderem. Tady bychom to postavili a mám tady, že holy tady bude a tady bude. Což bude trvat ještě, než tam budou nějaký další, to je od 10, že jo, my máme 9 a máme 8 housing jenom. Zase budeme mít 4 housing za 40 kol, anebo 2 housing za 22 kol, takže o 4 kola v podstatě je lepší tohle. Nebo, jo, že za to samý 2 housing by trvalo tady 44 kol, tady to za 40 kol. 2 housing trvá 22 kol, 4 housing by bylo 44 kol, tady je 4 housing, protože tady budeme mít 4 housing za 40 kol, takže 4 kola v podstatě výhodnější. Kdyby se to nějak jako přepočetlo, což není moc, ale je to lepší než nic. A my to boostneme builderem. Tak, zde by to taky chtělo asi, no zde by to úplně, neighborhood tady není zas tak nutně
potřeba. Jídla je tady kolik? 20, tak jako růst populace tady byl hodně slušnej, ale zatím si asi vyrobíme shipyard. Protože ono to boostne ten, pak ten tech, si myslím. V Amsterdamu, helejte se, co v Amsterdamu? V Amsterdamu by to chtělo zdi hlavně, který tady nejsou. Z nějakého důvodu. Obchodní cestu by to chtělo taky. Trader 16 kol, to je taky na prd. Buildera by to chtělo taky asi. Kolik ty máš? Ty máš 10 populace, máme 9 housing, takže by to chtělo neighborhood za 48 kol, což je kravina. No tohle je taky kravina, že jo. Máme ale jenom tady je pětkovej, no, tak aspoň jako něco, ale... Když dáme Holyside, tak to je nejlepší samozřejmě holy tady, že jo. Tady by bylo taky super holy, ale tady je jídlo prostě, no, tak co se dá dělat. Kolik je tady jídla? Málo. Co zbourat farmu, postavit ji tady. Jo, že budeme mít... Budeme mít kurně nízkou produkci tady. Že tady budeme mít to, že tady budeme mít Holyside. Tak jo. Dáme holy. Farma. Nebo obětujeme jídlo kvůli housingu? Co další ty? Co další? Kampus. Nikde nic. Tady samozřejmě. No. Theater. Nic. Industrial. Všude všechno stejný tady. Industriál je co? Vedle dolů, jakože, tak má plus jedna, OK. Přemýšlím, že tohle prohodíme, že tady prostě si vykašlem na tu farmu a... Co pak ale tady, že jo? Encampment tady vůbec nemáme, tady může být encampment. Nemůže, protože to je vedle toho. Může tady být ten? Aquaduct nemůže. Tak můžeme tam postavit entertainment komplex, že jo? Ten nepotřebuje žádný extraty. A... No, všechno tak nějak. Hele, uděláme to asi takhle. Jasně. A... Zase... To... My ty farmy musíme opravit, že jo? My musíme toho... Buildra musíme postavit, tak. Buildra postavíme. Jednak, aby opravoval záští žrádlo. Ty točíš na mýho joudu. Ty joudo. Jo, ten jeho apoštol si myslí, že mě sejme, jo. Kongo obchoduje s Německem. Hele. Budeme mít tu, ten samý postih, když vyhlásíme teďka válku. Nevím, você verá como lhe será infrutífero, não é? Não é? Não é? Ah, výborně. Tak. Co si tady uděláme? Field cannons, to máme boostnutý. Tohle muzeum, to můžu v Madridu postavit. Tři korps. To musíme vytvořit, ale na to máme málo pěchoty, to by nám nezbylo pak vůbec nic, i když oni jsou pak silnější, že jo, ale... Jedno, vytvoříme tohle. Tak, envoy, kam budeme posílat envoy? Někam, kde nám to něco udělá. Můžeme buď to jeden sem, anebo dva sem, což je Campus District. Dáme do Ženevy, to dáme. Tak, vědu, podpoříme. My jsme teďka tady ve válce s Brazilcem, aneb jak jsou, jak je... Spojenectví vrtkavé. Já už jsem myslel, že to je 51, ty bláho.
tak zahlíd koutkem oka, říkám, cože 51, what the hell? Ne, 21. Jo, no. No, to je prostě, já už jsem byl na jeho hranicích, my jsme vyhlásili válku a mě to přesunulo za hranice. To je trošku takový jako... Se mi jako trošku úplně líbí. Že to takhle funguje. Jo, vidíš to, já jsem je chtěl upgradeovat, ale tady je úplně, upgradeovat asi nepotřebuju. Já jsem měl jít sem do prkínka, blbost. Půjdeme takhle sem, no, co se dá dělat. Tak, s váma hoši. Jsem říkal. Vypičkej, on mi ho to vytlačil sem. Aha, tak to jo. Pff, tak to ne. Zmatky v logistice po vytlačení za hranice. Tak, builder. Pojď to boostnout. Kolik to trvá? 44 kol. 35 kol. To je dobrý. A poštol. Pojď se vrátit, vyleč se. Ty se pojď vrátit tady k přístavu. Jasně. Tak, ty tady bojuješ s těmahle chudákama, mrzákama. To bude málo, to nebude stačit, to bych musel zase vysílat armády misionářů, což se mi teďka úplně asi nehodí. Tady jest máme málo, 89 za kolo, ze 140 je docela dobrý drop, jako. To je fakt slušný drop. Tady se staví neighborhood, takže z 39 na 31, to je hodně blbý teda. A ty příští kolo budeš moc stavět. Jak to, že nemám? Jo, on už asi něco stavil, že jo? Ne? Jo, já už nemám tu kartu vlastně to. Já už nemám tu kartu na ty... Na těch pět. Sakryš. A hlavně já jsem upgradeoval nějaký jednotky, takže... tak ty kulomečíci mi budou vraždit. Mi vraždí bombardu, jo. Jeden zásah kulometu a bombarda je v čoudu. Tak to je dobrý. Nechci ti dát svoje poslední džíny. To víš, že ne. Dobře, kolik jich máme? Dva. No, to bude hodně dobrý. Musíme upgradeovat, než začneme útočit, protože... to je blbé. Tak. Ty kulomety jsou docela... A tady na mě útočil taky kulometem, ale nedostával mě takhle. Drsně. Se tady opevní, ty to boostni. Ty pojď sem. Ty spinkej. Ty pojď do Amsterdamu zpátky asi. Nebo bys mohl jet sem. Uvidíme. Dáme tě bejt zatím. Tak,
dalších 9 kol sražených, to je hezký. A tady postavíme plantáž. Tak. Tu by bílu. Tohle musím postavit. Chci to buildra, tohle buildra. Poslední build. Sem pojedeš tak. Jo, tady přijdu o bombardu další. Vlastně to otestoval, co ona vlastně jim udělá. Udělala velký prd, tak to jsem bohužel... To se bohužel ukázalo. Tak. Ha, my můžeme disrupnout Disable Spaceport in the City, to je super. 74%, zkusíme to. A je poslední akce na buildování 21. Dáme. Tak, naše budova, tady se bude budovat z tohle. Ty tady teďka nemáš nic moc co dělat, tak zatím nic. Se přesuň. Nejhorší, že on nemůže útočit na to mě, na to Sao Luis. Je na tom to nejhorší. Tak, ty bys mohl. Vlastně to víš, že to... To víš, že jo, to víš, že se to tady staví. No, já se bojím spíš, že když půjdu tam, tak on mi ho sejme, ale to je to. Já můžem střílet a pohybovat se, uvidíme, co to udělá. Já to už slušnou paseku, to jako jo. Ty kamaráde, ty se musíš přesunout na frontu. Takže tak. Vrtulník. Proč má dvě kola? Pojď zpátky. Nebudeme riskovat. Vrtulník, no do prkínka, hoši, střelíte na vrtulník. Ach jo. Počkej, nemůžu ti zadat ohle, alert. To bude ještě sranda tady s Brazilcem. Útočná helikoptéra proti středověkým rytířům, to není dobré. Tak schválně, co to udělá artilérii? Jo, ty kulomety dělají zatracenou paseku. Útok na dvě slabá města. Úplně... Vychází podle plánu, ale je to setkání s novým nepřítelem. Takže... Takže. Ty se musíš, kamaráde, stáhnout, protože jinak zemřeš. Ty... Opakuj trasu. Ty to odpal. Ty vole! Tam brání APCčko. Jako to nebude úplně easy. Tady je hlavně tak blbej terén. Hodně blbej terén. Hodně blbej terén. Plymouth. Co s tebou, Plymouthe? Ole. A myslím, že budeme rádi, zabereme Sao Luis a
Válku následně ukončíme. Tak. Takže tohle nevypadá dobře. Budeme muset trošku posílit naši armádu. Tři těch apoštolů tam. Vrtulník je nemilý. Tak schválně, to jsem zvedal, kolik to udělá té artilérii, ten kulomet. To mě zajímá. Nic jako půlku, no. Celou. Dobře. Tady zajímavé, že to udělá stejnou paseku artilérii jako vězcům tady. Abych mohl útočit na tohle, ale... Na tohle nemá cenu teďka útočit asi s tímhle s tím. To je už teď teda jasný. To znamená, my se přesuneme a zaútočíme na tohle. Tak. To cenu má. Cenu má taky tohle. A tohle, no. Bohužel dvě kola, takže se tam nevejdeme. Můžeme útočit teda na tohle? Hoši, pořádně jim dejte nějaký moderní vrtulníky proti... Nemají vůbec šanci proti našim vojákům z druhé světové války. Tak. Ty se, kamaráde, asi přesuní tam více do vnitrozemí, protože budeš potřebovat 11 zlaťáků, to je hezký, budeme pokračovat v tomhle s tom, sice je to s Kongem, ale co se dá dělat. Tak, tenhle už jede to stavět, ten tam dojede, dojede, vidíš to. Ale nemůžu to postavit, protože to budu mít až vlastně teďka, a za dvě kola, no tak to nevadí, tak zatím spinkej. Tak jo, konec. Jo, vidíš to, ještě apoštol. Kde máš jiný ty apoštoly, ty parchanti tamhle? Kamarádi, moji zlatí, my se na vás podíváme. Stále dostřelí, no to je přes dva, no. No teď mi to sejme tím vrtulníkem. To je, na prd, nesejmul to vrtulníkem, what the hell, jak to že ne. Jo, on ho léčil, on o něj nechce přijít. To se ti nedivím teda, kamaráde, já bych o něj taky nechtěl přijít. Ale ty o něj přijdeš totiž. No. Já potřebuji tohle dostat z dosahu. Takže sem, takže tímhle. A tímhle to musíme zabít těma dvouma. A tímhle se pak dostaneme hezky do zázemí a zachráníme kanon. Tak, tady tohle to ještě odpálíme. Tím dáme slušnou paseku, tím zaútočíme. Vaši lidi, to je jenom obrněný transportér, nebojte se toho. Tak, výborně. Zvolíme produkci. Já už jsem tady stavil nejbrhut, jo, tady jsem stavil nejbrhut. Tak, no industriál samozřejmě zde teda konečně. Zde... to bude chtít to neighborhood. To je hezké. To je vyloženě nádherné. Můžu se zbourat tohle. Šajt. No, já to ale potřebuji postavit, že jo? Já to ale potřebuji postavit. To mě mrzí.
A to město jinak se zabije, že jo, v podstatě. Tohle je lepší teda. No, 4 ale jenom. Tak 4, jasně. Co se dá dělat? Co se dá dělat? Ještě zvolíme... Já bych to taky chtěl neighborhood. Už za 6, krása. Tak. To jsem teda úplně nechtěl. Ještě odkliknout kolo, protože jsem chtěl odkliknout epizodu. Protože tohle je prosím pěkně pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, je to teda sakra dlouhý, jsem to nějak zapomněl úplně, že to už je takhle dlouhý. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. A já se budu zase těšit někdy příště. Tak čau.